Mezi sebou našemu světu říkáme kdekoliv cokoliv. Přijde ti to divný? Představ si svět, který je nejkrásnější, když prší, sněží i fouká, úplně stejně jako když vysvitne sluníčko. Pouze člověk, který umí prožít fascinaci z maličkosti, ho dokáže popsat tak, jak si zaslouží. Je totiž krásnější než jakýkoliv nejkrásnější. Jemný vánek fouká ze všech stran současně a z každé strany přináší jinou hladivou vůni. Světlo je zde tak měkké, že se můžeš dívat přímo do slunce celý den. Každá bytost, rostlina i věc zpívá tvořivostí a je obrazem i hudbou zároveň. Pokud máš pocit, že jsi takové místo někdy viděl, věz, že ho znáš důvěrně. Existuje totiž v představách každé bytosti. Každý touží se do něj rozběhnout. Jenže pro někoho je tak maličkatý, že se do něj ani sám nevejde. A pro někoho je zas tak obrovský, že skýtá nekonečné možnosti. To už záleží na fantazii každého z nás. Po čase jsem si uvědomila, že když mám ten správný pocit, dokážu jej vnímat jako celek. A proto jsem se rozhodla náš svět stělesnit do své knihy. Teď je Země kronikářka. Lidé našeho světa vypadají jako děti. A možná také dětmi jsou. Jsou totiž přesně takový, jakými se cítí být. Například všichni jsou tu krásní, protože se cítí být krásnými. Nosí pestrobarevné oblečení a jejich život je jedna velká hra. Klárka fotografka mi pomáhá doplnit mé představy o obrázky. Nejvíc ji totiž těší dívat se na náš svět okem starého kinofilmového foťáku praktika, který jakoby za svá léta ve službě, během nichž prošel nespočtem mužských i ženských, promrzlých, spocených i rozklepaných rukou, sám cítil, jak má obrázek vypadat. Jak je to snadné, když vše od kompozice až po expozici přichází úplně samo. I pokřivená perspektiva širokoúhlého objektivu s nejasnou kresbou nic nemění na tom, že pohled na její fotky je pro mě příjemně hřejivý. Bětka duhový svět nosí plné kapsy různobarevných sklíček, skrz které se ráda dívá na své okolí. Jednou má den sytě modrý, jindy zase s rudým nádechem, jako jsou její rty. Baví ji pozorovat stejné věci v různých barvách. Už několikrát si všimla, jak v jedné a té samé situaci spatřuje v různém světle různý smysl a jak si její vnímání hraje se skutečností. Její sbírka čítá nespočet obyčejných střepů ze skleněných lahví či sklíček posrácených z brýlí, ale také několik raritních vybroušených kamínků. Vždy je neskonale šťastná z nového úlovku, třeba že už podobný ve sbírce má. Vždyť každý takový nový tvar dává jejímu pohledu nové hranice. Dáš si něco? Ne, díky. Co? Ne, díky. Je, můžu si to vyfotit? U branky je takový sklíček celá hromada. Dík, mrknu se tam. Maja Leháro tráví téměř veškerý čas ve svém oblíbeném stromě dřímající na větvi. Obecně příliš nevyhledává společnost a zpravidla si vystačí sama se sebou. Její strom je vysoký a bohatě obrostlý listím, takže ji i v nejparnějších letních dnech poskytuje příjemný stín.
Maja nosí volně plandající oblečení, ležerně rozcuchané vlasy a brýle proti sluníčku. Sluneční brýle nesundává ani v případě, kdy na první pohled nejsou vůbec potřeba. Poskytují jí totiž pocit soukromí. Ťuk, ťuk, je někdo doma? Půjdeš si se mnou projít k brance? Proč ne? Šárka, to nedokážeš a Eliška, to dokážu, jsou vždy připraveny postarat se o pestrou zábavu. Šárka, to nedokážeš, nosí bílé tričko a černé kalhoty, kdežto Eliška, to dokážu, nosí černé tričko a kalhoty bílé. No a tak je to se vším. Jejich vášní jsou všemožné sázky, hry, pošťuchování a poměřování se. Jak proti sobě v rámci rivality bojují, tak se mají rády. Neboť, kde nejsou dva názory, tam není ani sázka a tu obě nadevše zbožňují. Jenom oni jsou schopné plameně se dohadovat, jestli je snaží chytit čínskými hulkami pulce nebo čmeláka a poté dlouhé týdny trýznit živočichy klacíky. Dáš si? No, děkuju. No a jsou tam zelený, červený a žlutý. Byl tam i oranžový, a ty mě nejvíc chutnou. Tak jsem je všechny snědla. Zelený moc nemusím. Tak to si určitě vytáhneš ten zelený. Myslíš? Tak o co? Dneska mám fakt štěstí. Dobrá, ale bez koukání. No, zelených je tam taky hodně, ale červený a žlutý tam není málo. Je, tady jsem. Ty jsi podváděla, koukala jsi. Ne, ne. Nech toho. Ne. Holky, nechcete bonbon? Zelenej. Duhový svět kráčela náměstí malého města a neunikaly jí ani ty nejmenší detaily okolního dění. Měla kolem sebe tolik podmětů, že se ani nezastavila u některých velice zajímavě tvarovaných sklíček, nad kterými by jinak zajásala. Líbí se ti? Líbí. A chtěla by si? Chtěla. Má nějaké hezké jméno? Chtěla bych, aby se nějak hezky jmenovala. Vzpomněl si, jak se jí zaleskly oči, když jí kuličku nabídl. Vzpomněl si, jak se jí na krku pohupoval kousek modrého plastu zavěšený na řetízku, který pravděpodobně nebyl ničím víc než kouskem z láhve od minerálky. A najednou měl v hlavě tolik možných jmen, že se v nich sám ztrácel. Nicméně nejlépe se ona a celé jejich setkání vešlo do jednoho slova. Nepochopená.
Nemohla se zbavit nutkání vrátit se zpátky na sídliště a znovu se setkat s chlapcem, jehož jméno ale nezná. Sama pro sebe konstatovala, že aspoň na to se ho zeptat mohla. Vzpomněla si na jeho výrazné brýle a na bledě modré tričko z nějaké akce s nápisem. Jméno ale neznala. Je, kde jsi byla? Hledala jsem tě. Bude květinový týden. Nechceš jít se mnou na kytky? Čau. Čau. Máš ten slovník nabitej, že jo? Jo, je nabitej, já ho nabil před mnou. No dobře. Ale nechceš dneska zůstat tady? A proč? No, protože... No... Hej, máma říká, že máš cestu ještě koupit rohlíky a mlíko. Jo, jasný. No, no tak jo. Ty máš chuť zase poslouchat ducho, se jak na nás řvou, ať neděláme hluk. No. Pojď. Počkej, zpátky, zpátky. No, tak si tam pro něj dojdi. Počkej. Tak co, máš? Jo, mám. A vrtulník se ti taky líbí? Tady je krásně. Už jsem myslel, že ti nebudu moci věnovat. Dal jsi mi jméno Nepochopená. Tak nějak mi ti to připomínalo. Tak polez už. Jdi už. Nechci, aby sem přišel. Matyáš se nezmohl ani na sebechabější přemlouvání. Cítil Běčin pohled na svých zádech, ale trochu se bál otočit, aby nezjistil, že je dávno pryč. Tak si vem i od nás. Co tady děláš, sem nikdo nesmí. Hele, mě sem spadnul jenom míček.
Aha, tak si ho vem a běž. Víš to, kdyby si takhle hrál od začátku, tak už si dávno mohl hrát v turnaje. Za 10 normálních. Hele, tak si o ní zahráme. Moje proti tvojí, vítěz bere vše. No, jenže já už to svoji nemám. No, tak já ti ji teď dám a zahrám si o ní. Moc děkuju. Ale zahrám si o ní jindy. Teď už musím jít. No, tak nežíš se, ať jako tam tu. Holky, nezajdem si někam třeba na půl. Jo, tak jo. Když příští den mířil znovu na pingpong, na zdi zahrady naškrábal fixou na kus papíru jméno Nedostižná a doprostřed papíru položil kuličku tak, aby byla snadno zahlédnutelná. Měl sice nutkání nakouknout přes zeď, ale své touze odolal, neboť si vzpomněl, jak byl minule vykázán. Vítej, Nedostižná. Po skončení tréninku se Matyáš vypařil jako pára nad hrncem. Ani nepočkal před tělocvičnou na Petra jako obvykle. Když Petr vyšel ven, rozhlížel se, ale Matyáš už nikde neviděl. Ten spadne. No, ten určitě spadne. Tak to už asi nemá cenu se ani vsázet. Matyáš zareagoval, jako by šlo o život. Ani se nestihl porozhlédnout, kam mohla šipka původně ukazovat. Proč si oblíkáš, někam jdeš? Ty jdeš na rande. Ví o tom vůbec máma. A znám je tu holku. Vem si jinou, tato košile ti vůbec nesluší. Ty mi neodpovídáš. Neupravuj se tak. A může tam jít s tebou. Tato košile není až zas tak špatná, ale bej tebou si vezmu taky jinou.
Ty nemáš žádný připravený věneček pro Máju? A co to bude za květinový týden? To nevadí. Omlouvám se. Neděj si s tím hlavu, mě to opravdu nevadí. Karla se jenom snaží dodržovat tradice. Jasně, promiň, ale teď už musím jít, později ti to vysvětlím. Randa. Přijít pozdě a ještě po člověku házet čišky. Sedej. Au! Dej to sem, ještě si něco uděláš. Krásně. Matyáš s Bětkou duhový svět prožívali další ze slunných společných dnů v zahradě. Váleli se v trávě a pojídali ovoce. To musíš takhle. Špatně se mi to vysvětlil. Tady žádný kamarád není. Jo, tady není. Musíš jít. Ne, tudy ne. Tudy v brance. Matyáš, jakoby přijal fakt, že bude dopaden a zlinčován, se otočil a velice pomalu odcházel směrem k brance. Cítil se jako mučedník. Bětka seděla opřená o kmen stromu ze strany, kam nebylo od zdi vidět, a dívala se za odcházejícím Matyášem. Měla vystrašený výraz a hluboce dýchala. Bětko, nepůjdeš už si lehnout? Hele, a co to vlastně píšeš? Tak dobrou ty moje nepochopená.